Dobrý večer. Už je večer? Prosím. Ne, 4:05, já jsem tak podle světla. Já jsem slíbil, že budu doma v 2:30. Co se dá dělat? To se asi paní bude zlobit, ne? Já to musím podle sebe. Teda. Nejde to, víte. No. Promiňte, díval jsem se na ty vaše hodinky, jdou vám dobře? Ano, dobře. A natahujete je ráno nebo večer? No tak já někdy... O tom jsou totiž spory, jestli natahovat hodinky ráno nebo večer. No tak já jsem tyhle ty začal natahovat ráno, upadli mě. Tak jsem je začal natahovat večer a upadli mě taky. Nezdržuji vás. Ne, mě ne, vy jste říkal, že vaše paní se bude... To ona se rozčílí, ale tím se právě uklidní. Já to znám. No. Skvělé. No a věříte, že ty hodinky mě dodnes kulhají? Věřím. Věřili byste tomu? Naschledanou. Vážení bakaláři, až do minulého pořadu jsme se velmi divili, že jsme nějaká divná rodina, když se u nás neděje nic, co by odpovídalo námětům vámi uváděným. Když jste však posledně vyhlásili téma Ty lidi mi k nám nezvy, obě jsme zajásali. Jsme tedy přece jenom normální rodina. Na téma hostů a návštěv se u nás totiž nadálo již dost příhod. A tak jsme se rozhodli napsat vám alespoň jednu. Ahoj, tati. Nazdar, Honziku. Tak co budeme dělat? Zahrajeme si slověče? Asi ne, já jsem napsal škaredě tvrdý i a ty to máš také nahnutý. Copak? Maminka se zlobí? To je slabý slovo. Ta snad každou chvíli exploduje. Ale Barborko, takhle se mu mamince nemluví. No tak si zajdi do kuchyně a uvidíš sám. Co je to exploduje? To je něco s plodama. Ty ses namazala tím mojím krémem. No, jsi normální. Nazdar, mami. To jsem rád, že už jsem doma. Máš hodinky? Že se ptáš, když si mi je sama dala k narozeninám. A proč jsem ti je dala? Z lásky. A proč ještě? Abys mi udělala radost. A ještě? A ještě... Už nevím. Abys chodil domů včas. Nic to mě nenapadlo. Já jsem tě prosila, já jsem tě žádala, abys dneska přišel včas, že má moc práce. Ty jsi mi to svatosvatě slíbil a nic. Pán si přijde o 2 hodiny pozdějc. Tak už se nezlob. Já jsem chtěl, já na tebe myslel, ale když dneska u nás byla taková... Co taková, jaká taková? No, konečně jmenovali šéfa oddělení. Oddělení, prosím tě. Jste tam 3, vedeš to 2 roky a teď z toho budeš dělat záležitost. Ale oni nemenovali mě. Ale Jelinka. Cože? Ty Binda to vzal. A jak to? Tak kolik roku to děláš zadarmo a teď, když za to budou 300, tak to dají někomu jinému? To ses nemohl ozvat. Nemohl. A proč ne? Já jsem to sám navrhnul. Cože? Já jsem rád, že to tak krásně dopadlo. Tak ty seš rád, jo? Ty seš rád, že se nemusíš o nic starat? Že po tobě nikdo nic nechce a že si to v pohodlíčku došlapeš pěkně do penze, jo? Tak si buď rád. Já už to stejně dávno vzdala, že budu mít někdy muže, který to chce někam dotáhnout. Ale tím spíš se tě ptám, proč jsi dneska přišel o 2 hodiny pozdějc. Já tady prádlo na manr, já velký nákup. S klukem musí někdo udělat psaní. Holky jsou jako utržený ze řetězu. Já mám poslední možnost došít si ty záclony a pán si přijde o 2 hodiny později, protože se mu podařilo odstrčit od sebe 300 měsíčně. Tak už se nezlo. To všechno zvládnem. Stačí udělat pár chlebíčků. Barborka skočí pro lahvičku vína a bude to. Bude co? Bude to v pořádku, uvidíš. A co bude v pořádku, až koupíme lahvičku vína a uděláme pár chlebíčků? Večer s tou návštěvou, že se nemusíme
o nic starat, oni taky nic víc nečekají. Ty chceš říct, že jsi pozval na dneska večer návštěvu? Pozval. Slovo dalo slovo, bylo to. Tak teď něco řeknu. Teď zas tady slovo dá slovo. Ty půjdeš a zavoláš jim, že dneska večer nemůžem. Přecíní je telefon. Ano. Proč nemůžem? No to já nevím, to si něco vymyslí, ale prostě nemůžem. Máš pravdu, maminko. Maminko, jaký má Zbyněk číslo? 35, 26, 27 nebo 7... Který Zbyněk? No přece Jelínek. Já jsem ti to neřekl? Ne, tak to jsi mi opravdu neřekl. Proč jsi to zaklapla? Ty jsi se zbláznil. Co pak můžeš odvolat návštěvu svého šéfa zrovna, když byl jmenovaný? Ale to on by Zbyněk pochopil, že jsme to neudělali schválně. No ano, on by pochopil, že ty si ho pozvat chtěl a já, že jsem to zatrhla. Co budeme dělat? Uklízet. Tak holky, slíkat a uklízet. Barbora tenhle pokoj a kuchyň, Jana koupelnu a tatínek obývák a přecíň. Ale to je vyloučený. Já už mám dojednaný kolektivní studium. A já zájmovou činnost tady povinná. Nic takovýho, všecko musí stranou, za to poděkujte tatínkovi. Ale snad by to stačilo přetřít mokrým hadrem, ne? Ne, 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 pozor, to se pleteš. Tady v obýváku například se musí přeleštit i parkety. A musí to jít fofrem, protože tatínek si pozval na večer svýho novýho šéfa. Maminko, já bych pomáhal taky. Do čeho se mám pustit? Ty se pustíš do krasopisu. Za půl hodiny tady chci mít celou stránku tvrdých i. Ale ty musí být jako vymalovaný, jinak si mě nepřej. Maminka je nějaká rozčílená, nevíte holky proč? Dobrý, jenom tu nožičku, takovej ten pytlíček vždycky zkazím. Myslíš, že je to dobrý? Ukaž. No, mně se to líbí. A myslíš, že se to bude líbit i mamince? Myslím, že ne. Já si to taky myslím. Ty a myslíš, že se jí budou líbit i parkety? To určitě ne. Jdu nakoupit. Až to doděláš, tak vem ten koberec a vyklepej ho dole na dvorku. Pak utři všude prach, vyčisti skla v nábytku a ve dveřích, já se na to pak přijdu podívat. Já nestačilo by to přečít. Ne, nestačilo. A ty nekoukej kolem a píš, nebo tě to nechám přepsat pětkrát. Tatínku, já bych měl pro tebe návrh. No povídej. Hřičko. Co kdybychom si to vyměnili? Já bych za tebe dělal ty parkety a ty bys psal ty tvrdý i. A ty jsi na takovou práci slabý, ne? Nejsem, já bych to šoupal nohama. Vidíš, já to psaní šíleně snáším. Před maminkou ani mok. Jsem, nezdržíš se, uklízej. Halo. Aha, to jste vy. Klíče jsou venku, klíče. No už se na vás těšíme. A jak to? Ano, to se nedá nic dělat, no. No jistě. Uděláme to jindy. No, bude na to víc času. Tak jo. Tak naschledanou. Jo, a gratuluju.
Co je? Neptej se a pojď. Holky, volal Zbyněk Jelínek, že nemůžou přijít, mají dítě s horečkou. Takže můžete toho nechat a nenápadně se vytratíte. Jo, a co tatínek? Tatínka necháme, ať to dodělá. Ať ten koberec vyklepe a vůbec všecko ať udělá. To bude takový malý trest za to, že zve hosty ani se nezeptá. Tatínku, já bych zase chvilku psal. Proč, Honzičku? Já myslím, že by se mě to i líbilo. No, já už jsem na konci, tak... Tak co, uši? Jak to jde? No, právě si tady prohlížím ty tvrdý i a myslím, že se Honziček moc polepšil. Podívej. A tatínek už je s těma parketama taky skoro hotovej. A jsou krásný. No, no, tak... Až to doděláte, tak tatínek vyklepe ten koberec a utře ten prach. A pak, abyste se hodili do gala. Na tu návštěvu. Je to dobrý, nepozná vůbec nic. A v zásadě je to moc škaredý podvádět maminku. To přece víš. No jasně, takové věci se prostě nedělají. Tak už jdete? A kdy se vrátíte? Možná, že už na mě Martiny nebude čekat a budu doma dřív, než se naděju. To je můj případ. Holky, neměla bych mu to říct. Komu? A co? Tatínkovi. O té návštěvě. On se tak drže, až je mi ho líto. To tě nesmí ani napadnout. On nám zkazí rande, tak ať trpí. No, když on ty parkety tak poctivě. Mami, buď zásadová. Víš, že z nás to vždycky učila. No, jak myslíte? Jdete pryč? My už jsme to dodělali a my zase přijdeme. No ale přijďte určitě. Ať jsme všichni pohromadě. Neboj, dostavíme se v hojným počtu. Zahrajeme si. Pek se so. Ty se nezlob. Uvidíš, že to nakonec bude moc hezký večer. Já vím, že bude. Až řeknu teď, tak to pod tu nohu zastrč, jo? Připrav. Vydrž, vydrž. Už je to dobrý. Tak. Teďka ještě ten druhý roh. No a máme to komplet. A pak ještě ten prach a ty skla a bude pokoj jako klícka. Maminka bude... Ježi, my jsme tě neslyšeli. Stalo se něco? Stalo. Copak? Zbyněk volal. Jo, Jelíne. No, nemůžou večer přijít, mají malou nemocnou. Je to škoda. Už je mi to taky skoro líto. No, co se dá dělat, že? Mohli jsme si krásně zahrát. No, aspoň jsem... Já se ti musím ještě k něčemu přiznat. K čemu? On už volal před hodinou. A já jsem tě nechala za trest ten koberec ještě vyklepat. Aha. No... To nevadí.
Pro tak jsem si těval. Aspoň jsem... Ty se nezlobíš. Co bych se zlobil? Aspoň jsem dole na schodech potkal Bohouška Procházkovi a mohl jsem mu říct, aby přišli taky. I s mladým. Cože? No, on je ohromný hračička. Já už jsem si dávno sliboval, že dám se s Bínkem dohromady. Ty chceš říct, že jsi pozval na večer Procházkovi? No. No vidíš, jak se to teďka hodí, když Zbyněk nemůže. Co? Já se s tebe pominu. Já už opravdu nevím, jak bych to jinak vyjádřila. Něco novýho. Všechno při starým. Já budu uklízet. No a ty budeš psát. Tvrdý. Co, jak vypadáme? Pane docente, tak od rána tady máme tu paní s dvojčatama. Pan doktor Lebe si říkal, že to ještě odrodí, ale dvojčátkům se jaksi nechce. No, no, jistě. A napřímo je paní Jilková z Řevnic, tu před chvíli přivezli, ale to do půlnoci nebude. Dobrý den, pane docente. Dobrý den. Čau, paní asistentko, prosím vás, kam to mám dát? Pojďte, maminko, tady si to pověšte vedle. A potom jděte do umývárny, ano? No. Až jí dáte na pokoj, tak mě zavolejte, podíváme se na to a potom si napíšeme ty štatusy. No, pane docente, ona je to prvorodička, takže si zavolala sanitku jako dřív, no oni jsou z toho vždycky celý vyděšení. No, oni jsou všechny stejný, kromě naší sestry Toničky, protože ta je takový chlapák, že nám snad to svý první dítě přijde rovnou ukázat do porodnice. Máte pravdu, pane docente, ta se určitě přiřítí na poslední chvíli. Thank you.
co, jak to jde? No, jde to. Já jsem Tomka, a ty? Jindra. Rodíš prvně? A ty? No, já taky. Ale já už něco o tom vím. Jo? Já jsem tady dole, opatroníš, na Novorozeneckém. No, tak to máš lepší. Co je? No, dýchej zhluboka. A uvolni se, musíš... Je to lepší? No, trochu. No, vidíš, tady je to prima. Máme šilnou kliku, že máme doktora Javorka. Proč? No, je s ním strašná sranda. A je šikovnej. Co je? Nic. Tomka, uvolni se a dej. Mě spíš pomůže, když mi jede pusa. Přivez tě manžel? Ne, to by nemohl. Je teď na lodi, víš, někde asi v Singapuru nebo tak. Jo, no. Tak to má kousek z ruky. A co, jak jsi k němu přišla? K Pepkovi? Tak normálně přece. Při mezi přistání. Podolí. Hele, byly tady 4 týdny. Jo. Pak objel svět, no a pak už musela být svatba. To bylo hrozný. Měli jsme slavobránu z pádel a naši hasiči se převlíkli za mořský vlky. Hrozný. Ty, Jindro, není ti líto, že ti ho voda odnesla tak daleko? To je. Že si to neužije, viď? No. No. A ten muž je tam klidně doma chrní. Jak to? Já mu tam ještě nechala lístek, aby vydržel. On nemá co vydržet, když to všechno prospí. Tak je to se vším. Primář mi říkal, že to bude kolem půlnoci, no tak si to Olda odrodí ve spaní, ani nemrkne. Prosím tě, to máš jedno. Pořád lepší, než kdyby tady bloumal po chodbách a trápil se, nebo co? Já myslím, že vztah k rodině se tvoří společnýma zážitkama. No a já cvok ho nechám spát. No počkej, a tak proč se ho nechala spát? Protože byl nějaký nemocný, nebo co? A co mu bylo? Angínu. Takový mužský, když nic těžkého neprožil, tak ani nevědí, co to je. To je přece minimum, co pro nás můžou udělat. A co vlastně? No, že s tím člověk není sám. Tedy když to jde. Že s tím není sám a ví, že ten druhý na něj myslí. To je teda fakt. Já už zas. Tak co, děvčátka, hekáme. No, hekáme, ale pořád... potřebujeme s tím radši pomoct. Jsi proto jsem šikovnej, pane docela. Cože jsem šikovnej, to no. Mě zase tady Tonička pomluvala, viď? No je to výborný, ale... Tak co mu říkáte? Co? No ono to tam snad hraje kuželky. Ale co se divím, když nakonec je to po Toničce. No, vzpomínáš, co jsem ti říkal? Už si to nepamatuješ? Že až přijde ta chvílka, tak to půjde jak po másle. Ono to tak vypadá skutečně. Já jsem vám zase říkala, že mě budete rodit vy. A vidíte, no, vyšlo mi to. No, se nemáš na co těšit. Je, ale ani jsi mi neřekla, co si přeješ, co si objednáváš. No, na poprvé je to fuk. Skoro vyrovnáme příště. A co je? Co pak? Polož se. Tak. Mám hrozný vztek. Mělo by se zařídit, aby mužský byli při porodu svých žen. Aby viděli, jaký jsme frajerky. Dej mi pokoj, Tomka. Ono stačí, že máme práci s váma frajerkama, ještě nám se tady ty tatínky. To bychom potřebovali tak 3-4 mužský síly navíc. Jak to? No víš, jak by ty tatínkově vyváděli? Ty jsi neslyšel nikdy o tom kmenu Ičajňa? Těch indiánů, který rodí manželky, do co se směješ, tak řvou v křoví prostě a prožívají porodní bolesti. A pak se zase nějaký pen eskimáku, který si mažou břicho nějakou bílou barvu a vypadalo, že je vystouplý. Já měl švagra, který tak trpěl, že po prvním porodu utek, pak byl nezvěstný a vrátil se až při narození druhého vlastního dítěte. No, co je? Ale vy nejste normální mužský. Jaký pak, a jak to myslíš? No jste porodník. No jo, to je něco jiného. No. Ona totiž naráží na to, že já tady tatínky jako vykazuju, ale já jsem u porodu svého dítěte byl, ona to ví. No jistě, ale přes sklo samozřejmě. Jak přes sklo? No koukal jsem se, ucho přitisknutý, takhle jsem. Čekal, až uslyším břev toho prvorozenýho, bohužel jsem zaslech nejdřív strašný jako cvížený, tak jsem se tak rozklepal, že jsem došel, sotva jsem na hejkárnu, tady jsem se upraštil, jak široký, tak dlouhý. Já jsem děti 2 dny nemohl rodit a moje manželka jen porodila, už tady po celý porodnici, přestože to je zakázaný, lítali jako čamrda, co je? No já to pamatuju. Co? Všem ty dvojčátka, pane docente, budou co nevidět. Ano, ano, to taky pamatuju, samozřejmě, ale duchem jsem tady s váma, tak hekat, ať jsou zdraví, ať jsou to zpěvá. No. Já jdu. Tak kam jdeš? Hele, Jindro, kdyby se po mně scháněli, takže hned přijdu, jo? Já sama. Ano, pane docente. Ano.
myslím, že už by se měli jet. A kam? No, do nemocnice přece. Myslíš, že je to předčasný? No to teda není. Děti, co to? Miličko, ty jsi krásná, ty jsi ohromná, miláčku. Co mám dělat? No, aby si sebou hodil, Ludo. Co je, bolí tě zuby? Já mám pocit, že na mě přišly poradní bolesti. Snad ne křížový. Já se ti divím, kde v téhle situaci bereš smysl pro humor. To se ti teda moc divím. Maminko, já vám gratuluju. To se tak sice říká, ale tentokrát je to pravda. Ten váš kluk je jako buk. A hlas má jako zvon kluk jeden v lese sám. To on křičí. Aby ho táta na moři slyšel, že už je na světě. Můj Pepa je totiž námořník na Orlíku. Nebojte se, mi pošleme telegram. No jistě, tatínek se rozvíje ještě za tepla, že má potomka. A vy jen poslouchejte, až ráno uslyšíte nějaký rány, tak to posádka otevírá šampaňský a vítaj na svět novýho námořníka. Ještě jednou gratuluju, maminko. Ale ten kufr ne, tu tašku, to je výbavička přece. Dobře, že vás vidím, dobře, že... Kolikrát jsem vám říkal, abyste tam nespal u té popelnice žád, nějaký horzlavý věci. Helejte se, stará Vránová, ta tam nacpe, klidně, žhavej popel, vy tam nacpete horzlavý věci, a co, z popelnice, dýmovice, já to mám šuchat, prosím, já to mám pod okrava. Prosím, mě, já za chvíli budu dělat porodní bábu. Já mám čas na nějakou domovnice nebo dýmovnice nebo co? Co se se mnou vybavujete, tak dělejte něco, tak dějte. Co ta taška? Jaká taška? Co ta taška? Já jsem se radši nevyvezla sama. Děkuju. Ahoj, co to je? Ahoj, námořník. 3,60-3,50 cm. A co Indra? No ta je v pořádku, spí jako špalek. Ale poslyš, tebe jsme skáněli. No Tonka, já s tebe dostanu mladí. Kde jsi byla? Mazej na sách. Měl jste pravdu, to jak si vzpomene, to půjde jak po másle. Prosím tě, kam jsi se vypařila? No pro Oldu přece, aby si to taky užil. Jinak by ani nevěděl, co to rození je. Ty tam chodí jak ti vaši indiáni Ičuči nebo co. Inčučua. No, vidíte? To je naše Tonka.